Also, was ich mir jsem se čula ve Slepjanské končinie. Ja se tak rade dopo na Lenku Novakovu, na Dietera Redda, da drugi Hildegard Bertonovu, a všichni sú schon zemreli. Když je nitko na ten dvorový svědčen byl, tam jsem já před 7 letami poslední kruč byla, já jsem já každé léto tam jezdila, dokud ja som mi tak ľúbila ten serbský ensemble, aber ten židčací ensemble doživiť v programách. Ale potom sú započali, naš ve Vochozach też jeden taki svědčen organizować, a rodi na tym samsnym koncu tydzienia. No ja tak hybičiva hežo nejsem da, wir so v ostanu ve Vochozach. Ale ja so jara rade dopomnju na tych ludzi, a ten czas, a to rycz też, te spiewy w sobie w slepjanskiej ryczy. Tych jsem ja celojatna wuknywa, když ja ten ensemble přece zase slyšava.